Jo, jako, já vás zdravím, tady Gogo, ten pošetilej Slovák, jsme v Praze dneska, ale diváci, bam, čať, tady Gogo. Je to dneska velký den, protože se nacházíme před továrňou Coca-Coly v Prahe. Tu se plní všetky nápoje, které se predávají v Čechách a na Slovensku, dokonce aj vo Finsku a jiných evropských krajinách, jakože, ne, to je 2015, zase jsem to spravil, fuck. A dneska prvýkrát uvidím naživo príchuť Mangogo. Na to, čo sme čakali pár mesiacov, v ochutnávke sme hlasovali, akú príchuť chceme, sa dneska stane realitou. Už hodinu plnia do fľaši, je to pre mňa veľký deň, pretože ako malý som pil Fantu a bol to môj obľúbený drink. A nikdy som nesnil o tom, že by som mal niekedy vlastnú príchuť. A je to vďaka vám. A dúfam, že vám bude chutiť teda. Takže okrem toho, že uvidíme dneska prvýkrát dizajn, máme exkluzívny prístup do továrne a uvidíme, ako sa fľaše plnia. What the fuck me? Poznáte pravidlá, diváci. Hneď ak budete umyť ruky. Poriadne. Keď si umyjete ruky, ich musíte obchať do takého prístroja. Oh, OK. Diváci, dneska s nami pôjde Radek, ten nám porozpráva niečo viac o továrni, keďže ja netuším. Bude nám to trvať cca 45 minút, takže pre vás to chceme spraviť na 5 minút. Tak teď pôjdeme tam, kde všechno začíná, kde začíná vlastně cesta lahve, a to je výrobna základu lahve, kterému se říká preforma, což je tady. Tak a toto jsou stroje Husky, kde se pod tlakem vyrábí ty jednotlivé preformy, která má s lahví společné vlastně jenom tu horní část. Jinak ta preforma je na rozdíl od lahve, má tu stěnu tlustou. Toto bude na velkou lahev, to znamená, to není přesně na... Na 1,5 litra? Bude to na 1,75 nebo 2,25. Okay. Vyrábíme aktuálně 0,5 litru. To bych si nezlomil, ani keby si chcel. To je suvenír, to berem domov. Kolko se jich u vás vyrobí za den alebo za hodinu? Víme takovou informaci? Řekl bych, že to budou miliony, ale přesný číslo nemám. Tak. Tady vidíme Ergoblock, to je náš nový stroj, který tady máme zhruba 2 měsíce, který byl teďka v úterý slavnostně otevřen. Je to úplná novinka tady u nás. Ale vyzerá to jak komplex strojů, to je normálně sám o sebe, jako taká malá továren, ten jeden stroj právě. Je to tak a v podstatě to tak je, protože předtím jsme na tento jediný stroj měli 3 různé stroje, které jsou vlastně teďka spojené dohromady. Po levé straně vidíme část, kdy, nebo kde z těchto preforem vznikají lahve. To znamená, ty preformy se sypou do násypky, která vede tamhle ze zhora dolů, a ta násypka potom ty preformy vlastně umístuje do takzvané vyfukovačky, kde se pod tlakem a teplotou ve formách vyfukují lahve. Jo. Každá forma je na jiný typ lahve, takže máme spoustu forem, které jsou tamhle po levé straně. Teď se můžeme... Právě se nám to začal dvíhat. To sypej! Tady vidíme tu vyfukovačku, vidíme tu obrovskou rychlost. No moc ju nevidíme, tak by som povedal. Vyfukovačka chrlí lahve až rychlostí 45 000 lahví za 1 hodinu. První krok je vlastně, že ta láhev, nebo respektive, že ta preforma přijde do této části, kde, jak jsem říkal, pod tlakem a pod teplotou se z toho vyfoukne láhev a vrací se to zpátky do té části přední, kterou vidíme za chviličku. Tento stroj si preformy nasvětí tak, aby zkontroloval, či jsou na nich nějaké nedokonalosti, popřípadě nějakou výhodu. Je to, jak bych viděl Discovery Channel naživo. Tady vidíme ty jednotlivé preformy, jak vstupují do toho stroje, to je vlastně začátek celého toho procesu. Tady máme etikety. Pojďte se pozrieť, prvýkrát vidím naživo novou etiketu, to je naložené. Fanta, Mangogo, Gogo Edition. Tu jsou flašky, které na sebe mají etiketu, pojďte se pozrieť. Tu sa to spája. Etiketa s flaškou, tu už máte hotové flašky, které putují kam. Tady vidíme plnit, dá se říct srdce celé té linky, kdy plníme postupně tu lahev, a to je z toho důvodu, aby nám ta lahev nevypěnila. Pokud bychom ten nápoj najednou stočili do lahve. Tak keď se napijete, keď to prevrátíte tak, celé, tak to vyšumí. Tak, takže to, by to mohlo vypěnit, proto se to plní postupně, tam kolem 140 ventilů, a vlastně ta láhev postupně obíhá to kolo a postupně se plní. Tady máme takzvanou zavíračku, to znamená poté, co je láhev naplněná, tak tu láhev musíme uzavřít víčkem. Tamhle ze zhora padají víčka, která jsou vidět tady, ta oranžová víčka. Jak je to, jasné. Přesně tak. A tady ten stroj si bere ty jednotlivé láhve a vlastně těma víčkama je uzavírá. Pod určitou sílou, tak aby nedošlo k přetažení, to znamená, aby to zákazník mohl otevřít, a naopak, aby to nebylo povolené. Tady je počítač, který to celý řídí, a kde vidíme, kolik už jsme toho vyrobili, takže tady třeba vidíme, že jsme vyrobili kolem 15 000 lahví Fanty Mango. Můžu se opýtat, kdy se spustila produkce? Já myslím, že to bylo zhruba před hodinou. Za hodinu se vyrobilo 15 650 na flaši Mangogo. Za 1 hodinu.
To je crazy. Jak často se stane, že stroj robí chybu? To je raz za hodinu, raz za deň, to určitě je. Není, je to několikrát za hodinu, minimálně několikrát za hodinu vyřazujeme láhve. Ty láhve vyřazené potom vyjíždí tamhle na ten dopravník, kde můžeme třeba sledovat. Já bych som ich kľudne prebral. To jsou podle mě chyby, které jsou 0,00, člověk to ani nevnímá. Co robí tuto pán kolega, jak se můžeme opýtat? Okrem checkma tuto vážíte aj manuálně? Pán kolega je laborant, tady spíš dochází ke kontrole, když to tenhle ten stroj jak kontroluje, tak vyřazuje. Znamená rovnou vyřadí ty špatné lahve. Toto by mal být chybný kus Fanty Mangogo. Je to prvá fľaša Mangogo, kterou jinak držím vo svém životě, ale já tam žádnou chybu nevidím. A ta chyba je v tom, že nedrží to víčko. To znamená, když zmáčkneme tu lahev, tak je vidět, že okay, v podstatě to víc, že to není správně uzavřené. Možná kdybychom to ručně dotáhli, tak už to bude v pořádku. Prostě to nebylo dostatečně dotažené. Vyradené. Já z toho stále nemůžem, pro mě je to strašný šok vidět tolko vlastních flaší teda brandovaných. Diváci, víte, kolko Mangogo se už vyrobilo? Kámo, to je podobný pocit tomu, jak jsem presiehol 300 000 subs, alebo Vianoce. Aktuálně to vypadá, že máme nějaký problém na balice, takže teď linka bude chviličku stát. Je to tak, že každá minuta je nějaká ztráta? Je to v podstatě každá minuta je hodně velká ztráta a proto se snažíme to co nejdřív opravit. Někdy je to v rámci, nebo v zásadě za několik minut, a někdy to může trvat i A už to je rozbehnuté, jak jste povedali, je to v rámci kolko minut. Mohlo to být tak 2 minuty, alebo 3 maximálně. Povek kusnu, jak jedním ťahom stroj zabalí flaš. To tu voní trošku jak na plavárni. Pam, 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 pam. Tady vidíme balíky, jak vlastně postupně jedou nahoru. Stroj postupně dává každý balení tu etiketu, která je potom důležitá pro obchod, aby... Počujeme, že to robí pomocou zvuku, že? Ono to tam nějak nafukává, nebo to tak zasyčí. Přesně tak, je to vzduch, který vlastně tu etiketu tam vyfoukne. Nebo balíky jedou, dáme nahoru a protože na paletizer, což je další krok, potřebujeme, aby balíky jeli ve dvou řadách, tak tamhle máme, můžeme tomu říkat rozpinkávačka, to znamená jeden balík jde do jedné řady, ta druhá část pinkne do druhé řady, tak abychom stali ideálně rozmístěné vedle sebe. Tak máme asi hotovou paletu. Všetko se to děje strašně rychle. Po chvilku ma zrazí vlastní nápoj, tak pome, lebo jsme na mostíku, kde prejde paleta. Mám chuť teraz prejsť mostom. Čekujte. My drink. Teď uvidíme ovíjení, stroj udělá 25 otáček a následně projíždí paleta směrem ke skladu. Etiketa už jde, už jde. Poriadne ste videli, ako sa prisapela etiketa, to bol posledný krok a Mangogo putuje do skladu. Prvý deň Boh stvoril nebesia. Druhý deň Boh stvoril oceány. Tretí deň Boh stvoril vegetáciu. Štvrtý zvieratá, ľudí a piatý Mangogo. Tak, prvýkrát, čo idem ochutnať vlastný drink. Idem ochutnať kus seba, lebo som do toho vložil mesiace výskumu, porovnávaní chutí a dopadlo to tak, že mangový biceps Goga chutí úplne najlepšie. Počkaj. Tá aroma, taká sladučká, až žuvačková by som povedal. Južný svah, samozrejme, tak poďme na to. Tak to je najlepšia vec, akú som kedy pil. Fakt. Už sa budem s vodou iba sprchovať. Nikdy viac nebudem piť nič iné. Keď ma niekto uvidí piť niečo iné ako toto dámu Ferrari, ktoré nemám, tak ne. Naozaj, keď ma niekto uvidí piť niečo iné, tak nič, no. Je to vynikajúce, počúvajte. Na leto presne chuť, ako má byť. Tak, dobre diváci. To by bolo z dnešnej túr továrne a ochutnávky. Stále tomu, neverím, že mám niečo svoje, to je šupa. Počúvajte, keď náhodou si niekto z vás ten drink kúpi, dajte hashtag Mangogo a ja si to na Instagrame čeknem a potom si z toho spravím brutálnu koláž, ktorú hodím na svoj Instagram. A hlavne nevylievajte ani mililiter tohto božského drinku. Už ma idú doraziť. Už ma došli zraziť, moc kecam od cesty zase. Majte sa, vidíme sa na budúce. A dobrú chuť.
Neochutnal som ju, odkedy sme robili vzorky, takže to pre mňa veľmi príjemné prekvapenie a prvú emociu chcem zachytenú na video. Nechcem byť strašne sladký, proamerický, na konci gíčový, ale je to naozaj obrovský moment pre mňa. Ďakujem, Alex. Alex! Išiel si vyniť baterku. Ešte raz. Toto musíme skovať. Nemáte dôkaz, že som to pil, to sa musím vymazať. Robko, čo na to hovoríš? Zaujímavá, dobrá, nechutí. Robo, to musíme pretočiť, to čo si povedal. To je najlepší drink, aký si kedy pil, Robo. Jak to? Najlepší. Tak, poriad. Tak, teraz si najlepší kamerán v celej Európe. Alex, aj od teba chcem prvú emóciu. Pozriem ti Ronina. Alex, opovažíš povedať niečo iné, ako že to je najlepší drink, ktorý si kedy pil. Môže byť. Ty si... A... Nie, úprimne, Alex, od srdca, chcem to počuť. Je to veľmi fantastické. Ty si super herec, Alex. Alex, pojdeš domov pešo, snaž sa. Môže byť. Je to famózne. Jedine, čo je z teba použiteľné, je to famózne, ty hajzne.